vás chtěl pozvat do Ústí nad Labem. Máme tady pro vás jedno speciální auto, který bych vám chtěl ukázat. Když uhádli, je to Ford Focus ST, rok výroby 2005, je to sériově vyráběný vůz s benzínovým motorem o objemu 2,5 litru s řadovým pětiválcem o výkonu 225 koní. Právě se díváte na srdce samotného vozu, je upravený formou Stage 3, to znamená, že má o 100 koní víc díky lepšímu vstřikování, interkuléru a úpravou softwaru. Přesunuli jsme se s mým kameramanem Matějem. Čus. Do auta, abychom zjistili, jak to auto jede, jak se to chová. A pojďme teda na to. Takže začneme pěkně od spora. Pedály jsou krásně daleko od sebe. Dobře se s tím řadí. Je to velice pohodlný a příjemný podvozek. Sportovně poladěný. Krásně to sedí. Jo, když to člověk dá v zatáčce trochu záběru. Jo, tohle auto vás bude prostě bavit. Dává to, neřejmě. Není nic, co by vás na tom nemohlo bavit. Pokud máte rádi rychlou jízdu, měl bych si v tom představit vozit nějakou milenku. Nebo dvě. Tohle chce každá. A chce si víc každá. A proto si své směje, viď? A každý holka taky. Výhodný, chcem se v tom povozit. Každá holka i každý kluk. A? Ty voláš. Jsem si jenom poraz, ty vole. Jste se líka autobus, ty vole. Ústí nad Labem. Co víc si přát? No. Buď tady prší, nebo tady jezdí vlak, ty vole. Tam už se tebe čeká tvoje dělo. Jo. Litrová Fabie. A ty tady jsme odřít spodek. Že ty... Auto není naše. Jsme teda na místě, doufám, že vám požitek z jízdy líbil a myslím si, že jízda super. Zhodnotil bych to velice kladně, baví mě to.